Míšo, Míšo, kde jsi? Michale, divošky. Kluci, neviděli jste Kavalčíka? Jo, je v lednici. To se pochladí. Míšo, Míšo. Divošky, budete na plyně. Budu na plyně, divošky. U dalších divošek vás vítá Michal Kavalčík. Mě by zajímalo, kolik tam bude mít tak kyslíku. Podle mě moc ne. Dobrý ty vlasy. Promiň, já hledám Kavalčíka. Kolik si myslíš, že tak má kyslíku v té lednici? Já ti to ukážu, pojď. On je magor. To je blázen. Otevři ho. Nenahrává, já mám jeho mobil. No on je fakt v té lednici. Ne, ne. No je, otevři to. Dnešní divošky vás provede Michal Kavalčík. Co blbnete? Ty jsi normální. No tak venku je vedro, ne? Tak dnešní divošky uděláme. Já jde več. Dnešní divošky uděláme z ledničky, tak já bych chtěl nalákat všechny diváky televize Prima. Dneska tam budeme mít samé mrazáky, budeme tam mít hodně ledu, máme tady, jak si děti rozbijou držku o větráky, no a pak tady máme studené bazény, ledové plochy a já myslím, že se poněkud schladíme. Takže pro TV Prima Michal Kavalčík a budu na Primě, budu v lednici. Ahoj, dělej za mě vedra. Dobří kači. A dnešní ladivoška má vás provede Michal Kavalčík. Ty vole, tady je kosa, otevřte mě. Tady je zima jako prase, ty vole. Děkujeme, ahoj. Já to nevypnu. Dělej, vypni to, protože musím jít na divošky. Ty vole, tam je fakt kusé jako kráva. Je tam zima? Ty vole, čau, ahoj, jdu vysílat. To je z toho tepla. Ty vole, ale nemůžu si tě dovolat. I promiň. Míšo, já to neumím vypnout. Dole, dole, ukončit. Pojď si to vypnout sám. Leničko, a ty děláš se sociálníma sítěma? Tak to je ta lednička. To je ona, přátel.